Jo, taky ne, jo. Čím se nejhorší, že vždycky se podle mě to stane, jo. Ale to mi se nejde zase. No, další já. Se všechno hrne dopředu, jo. To je, ty tyhle ti to neudrží, jo. No já to vidím, že budu jezdit odsaz, když se tady na to koukám. Thank you.
Thank you.